když mě bylo takových 9 let, tak mě táta vyprávěl příběh o Emilovi Zátopkovi, jak běhal a jak někde potkal psa. Nejdřív teda ten pes vesele běhal a asi za 20 kilometrů ten pes prostě totálně odpad. A pak za pár dní šel a zase viděl toho psa, tak ho vybídl prostě tím zátopkovským způsobem a si jde s ním zaběhat a ten pes prostě někam utek. No a ten hrdina se mi prostě vrdil pod kůži už jako malýmu. Pak jsem zjistil teda, že ta příhoda je z knížky o ty Pavla plná bedna šampaňského, konkrétně z povídky, jak tenkrát běžel zátopek a vlastně se mi to všechno začalo spojovat. A někdy před 12 lety přišel Honza Muchov s nápadem, že by bylo dobré natočit film o Emilovi Zátopkovi. Mně to přišlo nejdřív nemožný, vlastně dost šílený. Přesto ale to ve mě nějak zrálo a nakonec jsem se rozhodl to natočit. Natáčet dobový film není těžký jenom z hlediska exteriéru nebo kostýmů, ale i z hlediska vlastně mentality, protože přeci jenom lidi jinak uvažovali před 70 lety než dneska. My jsme se o to snažili a musím říct, že mě to šíleně baví, takže to, jestli se nám to ve filmu podařilo, tak to posoudíte sami.